Na první pohled mohou vypadat jako bodří sousedé, kteří vás vždy s úsměvem na tváři pozdraví, když vás potkají na chodníku před domem, kde bydlíte. Dokonce vám i pomůžou s těžkým nákupem, anebo prohodí pár zdvořilostních frází o tom, jak je venku hezky. A v takovou chvíli člověka nenapadne, že ten milý člověk, kterého každý den potkává, nejspíše uchovává hlavu své manželky v mrazáku, anebo se nějak často prochází nočními ulicemi s břitvou hluboko v kapse kabátu. Sériového vraha zkrátka na první pohled nepoznáte, alespoň tedy většinu z nich. Velmi dbají na své soukromí a každou akci mají pečlivě naplánovanou. Polapit se je podaří většinou až ve chvíli, kdy to sami chtějí. Pojďme se tedy společně vypravit do temných myslí sériových vrahů, kteří naštěstí mohou toužit po naší krvi jen z plátenkin a televizních obrazovek. I když u některých z nich to tak vždycky nebylo. Jack Rozparovač patří mezi ty nejtajemnější sériové vrahy všech dob. Kriminalisté, historici a dokonce i vědci dlouhá léta pátrají po tom, kdože to vlastně byl. Stopy vedou mnohá směry a některé z nich dokonce dosahují až ke královské rodině. V roce 1988 vznikl ve Velké Británii dvoudílný televizní snímek, který nesl vrahovo jméno a byl natočený k příležitosti stého výročí první Jackovy vraždy. Jeho tvůrci vycházeli hlavně z dobových záznamů policie a snažili se celý případ slavných vražd prostitutek podat co nejrealističtěji a nejdůvěryhodněji. Místo toho, aby fabulovali, tak rekonstruovali před kamerou jednu vraždu za druhou, až se krůček po krůčku dostali k možné identitě tajemného Jacka. Ten ve filmu příliš prostoru nemá, ale to vůbec nevadí. Většina děje se totiž točí kolem detektiva Scotland Yardu Frederika Aberlinea, který má slabost pro alkohol a cynický humor. Navíc je neustále pod tlakem všech nadřízených, kteří se snaží mít jméno vraha co nejdříve na stole a je jim jedno, zda vraždy opravdu spáchala nebo ne. V hlavní roli se objevil vynikající Michael Caine, který si svoji postavu unaveného kriminalisty náležitě užil. Sweeney Todd. S dalším sériovým vrahem ještě chvíli zůstaneme ve starém Londýně. Tentokrát se jmenoval Sweeney Todd a navenek působil jako dobrácký holič s útulným obchůdkem na Fleet Street. Pokud jste se rozhodli využít jeho služeb, mohlo se taky stát, že jakmile jste si sedli do jeho holičského křesla, tak vám podřízl krk ostrou břitvou a pak vás z něj pomocí jednoduchého zařízení poslal rovnou do kuchyně o patro níž. Tam jeho partnerka slečna Loetová měla zařízenou pekárnu. Její specialitou byly hlavně masové koláče. Legenda o Sweeney Toddovi se poprvé objevila v polovině 17. století v deníku švédského spisovatele Pera Lindeströma. Teprve o nějakých 100 let později si na ní vzpomněli britští autoři brakových románů a rozvinuli ji do podoby, jakou ji známe dnes. Nejpopulárnějším zpracováním se stal v roce 2007 snímek Tima Burtona Sweeney Todd. Ďábelský holič z Fleet Street, který vycházel ze stejnomenného muzikálu. V hlavních rolích vraždícího dua se objevil Johnny Depp a Helen Bonham Carterová. Samotný Burton snímek připravoval několik let, protože původní divadelní představení miloval. Jen producenti měli strach z toho, že o tohle téma nebudou mít diváci dostatečný zájem, což se nakonec nepotvrdilo. A snímek se mohl pochlubit velmi slušnou návštěvností. Stopař.
Někteří sérioví vrazi nemají jméno. Pro svoji práci ho totiž nepotřebují. A to je případ i blondětého muže v dlouhém kabátě, kterého můžete potkat u krajnice silnice v západním Texasu. Jeho postup je vždy stejný. Počká, až začne pršet, načež si stopne mladíka, kterému vysvětlí, že nedávno zabil jiného řidiče a jeho čeká to samé, pokud ho nezastaví. Temný thriller z roku 1986 Stopař režiséra Roberta Hermona je mnoha fanoušky hororového žánru považován za kultovní klasiku, a to naprosto oprávněně. Snímek se na svoji dobu mohl pochlubit neuvěřitelně temnou atmosférou, která odrážela všudy přítomnou beznaději hlavního hrdiny v podání Christophera Thomase Howella. Zásadním rozhodnutím tvůrců bylo obsazení vraha charismatickým Rutgerem Hauerem. Ten sice před filmem prohlásil, že již nebude hrát záporné postavy, ale nakonec si to po přečtení scénáře rozmyslel. Sám přiznal, že ho role zabijáckého stopaře fascinovala natolik, že nedokázal odmítnout. A to i přes malý honorář, díky kterému roli odmítl například Sam Elliott, David Bowie anebo Terence Stamp. Po své premiéře rozpoutal Stopař plno kontroverzí. Přestože s násilím pracoval velmi minimalisticky, dokázal se lidem dostat pod kůži a vyvolat v nich emoce, které nikdo nechtěl zažít. Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer to neměl v dětství nejjednodušší. Jeho okolí mu nerozumělo a jeho matka si ujížděla na všech prášcích, které ji byli lékaři ochotní předepsat. Tatínek byl naopak klasickým americkým mužem, který tvrdě pracoval a když se po celém dni vrátil domů, neměl na nic náladu. Jedním a jediným společným tématem, který si se synem našel, se stalo preparování přejetých zvířátek. No a to byl zrod jednoho z nejznámějších amerických sériových vrahů všech dob. Ten od malička bojoval se svojí homosexualitou a snahou si své milence naprosto podmanit tak, aby vyhovovali jeho zvráceným představám ideálního partnerství. Není se proto čemu divit, že jeho životní příběh zaujal nejednoho filmaře. Způsob, jakým se Dahmer choval ke svým obětem před smrtí i po ní, z něj dělá jednoho z nejzvrácenějších sériových vrahů. Jako když bychom si udělali top desítku, tak on by tam asi měl být, si myslím. Jak policie později zjistí, obtěžování nebo bití bylo jenom slabým odvarem toho, čeho byl Dahmer schopen. A tak jako většinou začátek toho děsivého konání musíme hledat kde? Dětství. Je to tak. Jeffrey Dahmer se narodil v roce 1960 do rodiny ze střední třídy v Milwaukee ve Wisconsinu. Už jako dítě miloval mrtvý zvířata, takže domů nosil různý jako mrtvolky těch zvířat jako z lesa, co našel. Některý ty zvířátka těm asi pomohl na onen svět. Podle svýho otce měl taky rád zvuk chrastění kostí. Dobře. Což jako... Já jsem si představila, jak si udělal takový to... Jak ti to ve větru rucinká, víš, tak z těch kostiček, ano, to mají v těch hororech vždycky. To visí na těch šňůrečkách. No. A nebo si mohl najít nějakou anorektičku, to by jaký chrastila. Pardon. Střední školu Dahmer vystudoval v Bath Township v Ohio, kam se rodina přestěhovala. Mezi spolužáky moc nezapadal a už na střední škole začal dost pít. Nosil si alkohol dokonce i do školy a aby spolužáky občas něčím pobavil, tak předstíral jako různý záchvaty, jakože má epileptický záchvat a tak, nebo tak jsem to jako pochopila já. To musí být jako hrozně vtipný. No a počkej, a oni tomu pak říkali, dělat Dahmera. Jakože udělej Dahmera, víš, jo, jakože, ano, takže no. Na střední škole taky pochopil, že se mu nelíbí holky a přitahují ho spíš spolužáci. Často pak měl představy, jak je znásilňuje a podmaňuje si je. Touha danou osobu ovládat se stala středobodem všech jeho představ. A ta první vražda na sebe teda nenechala úplně dlouho čekat. Dahmerovi rodiče se rozvedli, otec s bratrem bydleli v levném motelu a Jeffrey zůstal v domě s matkou. Ta ale musela často vycestovat mimo město a Jeffrey se stal pánem celého domu.
No a měl v plánu to pořádně využít samozřejmě. Setkání s Dahmerem se tenkrát stalo osudný 18-letýmu Stevenu Markovi. Ten měl v plánu jet na koncert do Lockwood Corners a Dahmera se stopnul po cestě. Nechal se přesvědčit, aby se ještě před koncertem u Dahmera zastavil na skleničku. Když chtěl Steven odejít, Dahmera to rozčílilo, praštil ho ze zadu do hlavy a asi 5-kilovou činkou, pak ho uškrtil a nad mrtvolou masturboval. Stevenovo tělo rozřezal a pitval, kosti rozemlel na prášek a maso rozpustil v kyselině. Pokusil se pak studovat na univerzitě v Ohio, ale tam vydržel jenom jeden semestr kvůli svým sklonům k pití. Alkohol ho připravil i o práci v armádě, kde pracoval jako zdravotník asi 2 roky. A pak se zpětně ukázalo dokonce, že zdrogoval a znásilnil 2 vojáky. Když byl propuštěný, nastěhoval se do domu svojí babičky v Milwaukee ve Wisconsinu. Po návratu do civilu, ale nemohla být úplně jakoby řeč o nějaký nápravě, Dahmer končil na policii kvůli masturbaci před dětmi anebo masturbaci v gay lázních. Gay lázně? Mm. To existují gay lázně? Evidentně v té době existovaly. Dobrně. No je to dobytek. Čuňák. Na druhou stranu, tak když... Jako ne, že chodil do gay lázní, ale možná, že... No že ne, ale já ti rozumím. Tak. A teď jsem se na tím jako zamyslela, že vlastně... gay lázně mohly být jenom jako... No, tak... No mě tenkrát můj kamarád, asi, no ne tenkrát, bylo to letos, on mě ten řekl, že byl... On mě řekl, hele, byl jsem v gay sauně a potkal jsem tam typ... A já, počkat, jaká gay sauna? A on prostě, že fakt jako existují jako sauny, tak asi jo. Vysloveně jenom pro homosexuály, kde nějak jako můžeš navázat vztah. Takový Tinder v sauně. Tinder v sauně, ano. No, s tím, že teda... Byl párkrát zatčený, takže bylo jenom otázkou času, než si to zase zvrhne. V roce 1987 potkal Dahmera v baru Stevena Tuomiho. Slovo dalo slovo a Steven skončil v hotelovém pokoji, aby si s Jeffrem dal pár panáků. Po divoké noci se ale Dahmer podle svých slov vzbudil s pohmožděnou rukou a mrtvolou pod postelí. Jo, jakože on se vzbudil a nevěděl, o co go tam. No, že byl jako mimo. Přestože chtěl mladíka údajně jen omámit a znásilnit. Ale jak se dalo čekat, ani tahle ta zkušenost Dahmera nezastavila. To musí být jako fajnový probuzení. Víš, jakože se zbudíš, ty ta kocovina a mrtvola pod postelí. To jste rádi, že jste se zbudili jenom se zbytkáčem, co? No, teď budeme rádi za to. No? Tak, začal v barech lovit muže, zvát je na drink k sobě domů, kde je omámil, znásilnil a zabil. Pořád to bylo dokola to samé. Mm-hmm. Během svého tažení po barech zabil minimálně 3 muže a navíc týral 13-letého chlapce. Za to byl zatčen a odsouzen k 8 měsícům prací v pracovním táboře. Jeffrey Dahmer měl ale v hlavě prostě pořád jenom to zabíjení, ta představa, že mu někdo jako podrobenýho a lákala čím dál víc. Ale neříkej mi, že ten člověk, když taky on byl zavřený, puštěný, jako to sakra nějací psychologové nebo něco, nebylo jako evidentní, že ten člověk je prostě nebezpečný. Jestli jim tam jako vyprávěl. Jako já prostě nedokážu pochopit. Otázku, jestli se k nějakému psychologovi dostal. Mm, to ano. No, začal pak teda sbírat trofeje od svých obětí. A je to tady, Už jsme u toho. Když v jednom baru potkal modela Antonio Searse, proběhl jejich večer stejně jako obvykle. Pozvánka domů, omámení a znásilnění. Když Dahmer Searse uškrtil, rozčtvrtil jeho tělo, hlavu a genitálie 24-letého modela si schoval do sklenic s lihem. Po návratu z vězení v roce 90 se pak přestěhoval do vlastního bydlení i se svými trofejemi. Mm. Mm. V průběhu 2 let Dahmer zabil většinu svých obětí. Často jim platil, aby mu pozovali nazí, než je znásilnil a zabil. Mimochodem, když už jsme u té hlavy a genitálií, tak na internetu jsou fotky. Jako té hlavy a těch? Protože tomu se dostaneme, že pak mu prohlížela policie byt a jsou na internetu fotky. My to nebudeme dávat do toho YouTube, protože ty fotky nejsou úplně jako košer. Jsou jako hnusný, ale najdete je, když byste jako chtěli. Ani na Instagramy dávat nebudem, ale vy si můžete si je najít. To nechceme mít na Instagramu. Začal být taky víc vynalézavej, co se týká získávání trofejí. Zaríbily se mu totiž lebky. A pokoušel se je po různu vysoušet. Dokonce lebka Edwarda Smise mu explodovala při vysoušení v troubě. Dobře. Části těl si nechával v mrazáku a občas je taky jedl. A protože zpracovávat mrtvoly bylo náročný, zkoušel i jiný metody. Třeba svým návštěvníkům, když je omámil, vyvrtal díru do lebky a do té díry jim lil kyselinu chlorovodíkovou, čímž chtěl jako dosáhnout toho, že oběti nebudou mít
jako se nebudou ovládat, budou naživu, ale nebudou mít dostatek rozumu na útěk. Počkej, a budou prostě submisivní. Je to hrozný. Je to hrozný. On jim zaživa vyvrtal díru. A to údajně se stalo i u toho prvního klučiny. Asijského klučiny, kterýho potkali na té ulici, že byl takhle mimo, protože měl tu kyselinu v té hlavě nalitou. Fuj. Takže ale podle mě ve finále, kdyby utekl, tak bude mít nějaký doživotní následky, si myslím. Asi jo, ale jako... Ironie je, že byl pořád pod kontrolou nějakého probačního úředníka nebo nějakého důstojníka. Já jsem v jednom článku našla důstojníka, ale podle mě takhle ty lidi kontrolují probační úředníci, ale možná byl nebezpečný, tak měl svého jako policajta a ne úředníka. Ten měl dohlížet na něj po jeho propuštění z vězení a celou dobu nic netušil. To byl dozorce teda. Poslední obětí Jeffreyho Dahmera se stal 32-letý Tracy Edwards. Tomu Dahmer nabídl peníze výměnou za to, že se ho bude moci vyfotit nahýho. Během focení mu Dahmer neustále přikládal ucho na hrudník a poslouchal jeho srdce. Dokonce Tracy mu řekl, že se těší, až mu ho vyřízne z hrudi a sního. Tak to mě chcete slyšet? Romantika. To chceš, no, být borcem sama na bytě a no. Bych ti řekl. Hele, romantika, čumíte na film, rozumíš? A Ferrer ti řekl, já se těším. Ještě rozpářu to na hrudník a sežeru tvý srdce. To bych tam zůstala. To bych si ještě nalila jednu víno normálně. No ale pozor, Edwards se docela jakoby zachoval rozumně, zachovala chladnou hlavu. A začal přemlouvat Dahmera, že jsou přátelé a že by se spolu mohli koukat jen tak na televizi. Mm-hmm. No a když Dahmer přestal jako být ostražitej, tak ho udeřil Edwards do obličeje, vyběhl z domu ven na ulici, utíkal prostě, co to šlo pryč, a potkal policejní auto. Rychle ho zastavil a přivedl hlídku k Dahmerovi. Ten se při zatýkání pokoušel bránit, ale nebylo mu to nic platný. V bytě pak policisté našli polaroidové fotky, na kterých byly nazí lidé, mrtvá těla a kusy obětí. A protože ty fotky vypadaly, že jsou jako reální, aha, tak na základě toho se rozhodli prohledat ten byt. Takže ale zachránil se tady ten. Ten se zachránil. A dle slov těch policistů to bylo nejhorší místo činu ever. Protože, poslouchejte, při prohlídce našli 4 useknuté hlavy, 7 lebek, už jako očištěných, některý byly pomalovaný. V lednici navíc byly useknuté části těla a 2 srdce. To musí být taková rychna v tom bytě. Jakože taková. No tak ono, když je máš v té ledničce. Ale víš, co on s tím přece musel nějak, když to opracovával? Hele, on měl evidentně ty hlavy a to měl v lihu, v nějakých sklenicích, jo. Tak to je v pohodě, ale i tak, když přece opracovával mrtvoly v tom bytě, tak prostě tak... Fuj. No každopádně v tu chvíli bylo jasný, že si ten Edward s tím útěkem zachránil život, protože by skončil taky asi v ledničce. Většina tvůrců se však zaměřovala výhradně na ty šokující momenty. Teprve v roce 2022 uvedla streamovací služba Netflix seriál Monstrum, příběh Jeffreyho Dahmera. Tvůrci Jan Brennan a Ryan Murphy na to šli ale odjinud. Samotné krvavé řádění odsunuli do pozadí a více se zaměřili na vrahův soukromý život. Právě scény s jeho otcem jsou to nejlepší, co celá série nabídla. Tedy vedle minimalistického herectví Evena Peterse, které byste si neměli nechat pokazit českým dubbingem. Mick Taylor, když vyrazíte stanovat do Austrálie, musíte se připravit na to, že vám tamní příroda nedá nic zadarmo. Snadno se stane, že se ztratíte, budete muset postavit stan na místě plném jedovatých pavouků, hadů a v okolí se potulujících predátorů. Když se pak uprostřed noci probudíte, protože vám do stanu někdo svítí silnou baterkou, modlíte se, aby to byl Mike Dundee a pomohl vám se dostat do nejbližšího města. No, ale to se nestane. Místo slavného zálesáka totiž před vámi stojí Mick Taylor a prohlíží si vás spíše jako kus salámu, než jako živou lidskou bytost. Australský snímek Wolf Creek z roku 2005 přinesl na plátna kin nového sériového vraha. Ten byl obdarován svébytným humorem, skvělou schopností přežít v přírodě a hlavně
nenávistí k turistům, kteří o jeho rodné zemi nic nevěděli. Scénárista a režisér snímku Greg McLean měl první verzi scénáře hotovou již v roce 1997 a jednalo se o čistokrevný slasher neboli horor plný krve a násilí. Jenže to se nelíbilo producentům, kteří ho donutili většinu textu přepsat, aby lépe vynikl charakter hlavního záporáka. Jejich záměrem bylo evokovat u diváka pocit, že se jedná o snímek natočený podle skutečné události. Což byl i jeden z textů, který se později objevil na plakátu k filmu. Tvůrci se údajně nechali inspirovat skutečným australským zabijákem Evanem Milletem, který řádil na přelomu 80. a 90. let. Přestože měl snímek ve výsledku u diváků slušný úspěch, jeho režisér z něj nebyl nadšený a některé zásahy producentů ostře kritizoval. Naopak nadšený byl z představitele sériového vraha, kterého si náležitě užil herec John Jarrett. Kožená tvář. Režisér Toby Hooper v roce 1974 navždy změnil tvář moderního hororu. Nepotřeboval k tomu žádný velký rozpočet, známé herce a ani hromadu speciálních efektů. Stačilo mu jen zasadit svůj příběh do texaského Buranova, zasadit do něj svébytnou kanibalistickou rodinu a pak nechat krajem projíždět minivan s omladinou, které do konce života zbývalo jen několik hodin. Ikonickou postavou filmu se pak stal legendární Leatherface, který si rád dělal masky z lidské kůže a své oběti lovil zásadně pomocí motorové pily, neboť se držel nepsaného pravidla, že pila je rodina. Hooper měl tenhle snímek v hlavě již několik let, ale dlouho se mu nepodařilo jeho natáčení prosadit. Během psaní scénáře se nechal inspirovat slavným sériovým vrahem Edem Gainem, ale svůj prostor dostala i jeho posedlost samotou, divočinou a stále se zvětšujícím počtem násilných činů v celých Spojených státech. Rozpočet filmu nepřesáhl 140 tisíc dolarů a filmaři pracovali téměř non-stop, aby byl film hotový v co nejkratším možném časovém horizontu a oni nemuseli doplácet za pronajatou techniku. Ale ani po natáčení neměl snímek vyhráno. Režisér se dlouho marně snažil najít nějakého distributora. No a když se mu to konečně povedlo, tak zase kinaři odmítali film promítat s tím, že vyděšení diváci utíkají z kinosálu. I přes první nepříznivé ohlasy se z filmu stal kult, který má na svém kontě několik pokračování a restartů. Původní Leatherface ale vždy bude jen jeden. A tím se stal herec Gunnar Milton Hansen, který původně pocházel z Islandu. A právě role kožené tváře se s ním táhla po celý zbytek jeho filmové kariéry. Aileen Worms. Aileen Worms neměla úplně lehký život. Její rodiče se nikdy nesmířili s její homosexualitou a posílali ji po všech možných ústavech, aby ji lékaři napravili. Nebylo proto divu, že se jednoho dne rozhodla utéct z domova. Jenže po cestě se zamilovala do mladičké Selby Well, kterou chtěla finančně zajistit. No a tak si začala přivydělávat jako prostitutka. Poté, co si jeden z klientů pokusil proti její vůli znásilnit, otevřela se v ní její temná komnata a ona začala své klienty zabíjet. No, skutečná Aileen se pak během soudu bránila tím, že jednala vždy v sebeobraně, ale tím nikoho nepřesvědčila. Po 10 letech ve vězení byla nakonec v roce 2002 popravena smrtící injekcí ve floridské věznici.
Silný životní příběh inspiroval scénáristku a režisérku Patty Jenningsovou k natočení vynikajícího snímku Zrůda. Cesta k jeho realizaci nebyla úplně jednoduchá. Patty pravidelně navštěvovala Aileen ve vězení, ale ta se dlouho nápadu natočit film o jejím životě bránila. Teprve předvečer své popravy souhlasila a umožnila režisérce, aby si přečetla všechny její dopisy a deníky, které za poslední roky za mřížemi napsala. Snímek se stal ohromnou příležitostí pro herečku Charlize Theronovou, která sériovou vražedkyni na plátně stvárnila. Dodnes se jedná o jeden z jejich nejlepších hereckých výkonů, což ostatně potvrdila i zlatá soška Oscara, kterou za snímek získala. John Kramer. Ne všichni sérioví vrazi to myslí špatně. Někteří z nich to měli po celý svůj život k patologickému vraždění vlastně celkem daleko. Jenže pak se stalo něco, co je zlomilo. Co je dohnalo do kouta, ze kterého nebylo úniku. Jejich zlost, frustrace a touha po spravedlnosti každým dnem rostla. Výsledkem se pak stala krvavá jízda plná bolesti. John Kramer byl obyčejným člověkem, kterého změnil až okamžik, kdy mu lékaři diagnostikovali nádor na mozku. A přesně tehdy si začal vážit života a rozhodl se potrestat všechny lidi, kteří dokáží ostatním kolem sebe bez skrupulí ubližovat. Na světlo světa tak vypustil své smrtící alter ego, kterému jeho oběti začaly přezdívat Jigsaw. Snímek Saw, hra o přežití z roku 2004, byla pro fanoušky nejen hororu příjemným zpestřením celého žánru. Co může být pro napětí zásadnějšího, než když se dva naprosto cizí muži proberou v místnosti nad mrtvolou a oba jsou připoutáni k trubce kovovými pouty? Když se pak objevil podivný mužík a zeptal se jich, zda si nechtějí zahrát hru, bylo jasné, že tahle podívaná bude stát za to. Režisér hry o přežití James Wan natočil jeden z nejpovedenějších hororů desetiletí. A jak už to bývá, udělal to samozřejmě za minimální rozpočet, neboť žádný z producentů snímku příliš nevěřil. To se změnilo teprve v okamžiku, kdy viděli finální sestřih a okamžitě schválili pokračování. Jason Voorhees. Když se zeptáte jakéhokoliv Američana, který dětský tábor je podle jeho názoru nejslavnější, většina z dotázaných vám zřejmě odpoví, že Crystal Lake. To je místo, kde se po dlouhá léta sjížděla omladina z celého okolí, aby bez dohledu rodičů okusila své první sexuální radovánky, podpořené notnou dávkou alkoholu a marihuany. Až do roku 1980 nebylo na táboře nic zvláštního, jenže pak se začalo šuškat o místní legendě, o malém psychicky postiženém a zdeformovaném chlapci, který se tu utopil, protože na něj vedoucí nedávali pozor. No, a tenhle hoch se na výročí své smrti vrací mezi živé, aby je pokud možno co nejostřejšími předměty převedl na druhý břeh. A jeho jméno? No přece Jason Voorhees. Snímek Pátek 13. byl silně inspirovaný huprovým hororem Texaský masakr motorovou pilou. A opět tu byl velký zabiják a svůj prostor dostala i jeho matka, která zde hrála velmi zásadní roli.
Zajímavostí je, že ani režisér filmu Sean Cunningham projektu tak úplně nevěřil a bral ho jen jako svůj pokus o hororový žánr, který rozhodně neměl mít žádné pokračování. Diváci byli ale jiného názoru. A tak se kultovní snímek dočkal mnoha dalších pokračování, a to dokonce i více jak 40 let od doby, kdy se Jason s mačetou v ruce poprvé vynořil z chladných vod jezera, kde před léty zemřel. Freddy Krueger. Zlatá příčka dnešního žebříčku nejvýznamnějších filmových sériových vrahů patří tomu největšímu a nejoblíbenějšímu, který se kdy na filmovém plátně objevil. Jmenoval se Frederick Charles Krueger a už jeho početí značilo, že se z něj stane monstrum. Jeho matku, zdravotní sestru a počestnou jeptišku totiž jednoho dne znásilnilo několik šílenců v ústavu pro mentálně choré. Z Freddyho se tak stal za jeho života vrah, který bydlel v Jilmové ulici a specializoval se na zabíjení malých dětí. V okamžiku, kdy to lidé kolem něj zjistili, vzali spravedlnost do svých rukou a Kruegera upálili v jeho vlastním domě. Pro obyčejného zabijáka by to byl definitivní konec. My jsme ale teprve na začátku. Freddy se totiž po letech vrací zpátky ve snech dětí rodičů, kteří ho sprovodili ze světa, a jeho jedinou touhou je jejich bolestivá smrt. A protože pokud umřete ve snu po jeho boku, zemřete i ve skutečnosti. Jeho postavu poprvé na filmové plátno přivedl hororový génius Wes Craven v roce 1984. Snímek se jmenoval Noční můra z Elm Street a svým pojetím vypočoval z tehdejšího pojetí slasherových filmů. Craven při tvorbě téhle postavy vycházel ze svého vlastního dětství, kdy bydlel v téměř dokonalé čtvrti, kterou narušovaly občas jen plakáty ztracených dětí. Celý život ho pak pronásledoval zážitek, během kterého se v noci probudil a podíval se z okna na ulici. Na ní procházela temná silueta muže. Když si malého chlapce všimla, zastavila se a několik vteřin na něj mlčky hleděla a poté pokračovala v cestě. A jméno Freddy Krueger? To patřilo chlapci, který Craven v dětství na škole šikanoval.